Zdarec ovečkáři, vítejte u mě v dílně. Když jsem před nějakou dobou ukazoval video o tom, že jsem si pořídil tady tu červenou střelu, což je Škoda Octavia první generace, rok výroby 2000, motor 1.9 TDI, 66 kW, takže obtokový turbo, tak se tam dole jako v komentářích strhla taková menší válka a spousta vysvětlování. Bylo to zejména proto, že já jsem řekl jakým způsobem jezdím tady s tím dieselovým motorem, nebo obecně jako se všema novějšíma dieselovými motorama, a spousta lidí mi vysvětlovala, že je to špatně. Tak jsem si říkal, aha, tak já možná jako jezdím blbě, je mi 42 let, něco už jsem jako najezdil na těch motorech, ale nikdy není pozdě se naučit nové věci. Tak jsem začal koumat, jak se má vlastně jezdit s takovým dieselovým motorem, se starším dieslem. A vlastně i s novým dieslem. Zjistil jsem, že spoustu věcí nevím, spoustu věcí jsem samozřejmě věděl, ale podle mě by to mohlo být velmi dobrý téma na to, abychom si teďka řekli, jak by se mělo jezdit se starším dieslovým motorem a možná si dodat nějakou diskuzi o tom, jak to je, jak to není. Já jsem šel samozřejmě na internet a začal jsem se prostě dívat, začal jsem hledat a načetl jsem spoustu článků. Některé články byly prostě k ničemu, některé byly dobrý, některé byly skvělý. Spousta z nich je jenom kvůli jakoby seooptimalizaci, abychom na nějaký webové stránky přivedli nějaký trafik, ale spousta z nich byla fakt zajímavých a byla tam spousta věcí. Takže, diesel. Dieselový motor je obecně stavený na to, aby jel dlouhodobě na nějaký úrovni otáček. Teďka nebudeme říkat jakých, asi to záleží motor od motoru, ale co diesel nesvědčí, je prostě městský provoz. Takže pokud chcete auto a motor do města, tak byste asi neměli sahat po dieslu, protože takový to startování, popojíždění v kolonách, jednička, dvojka, pořádně to nezahřejete, neprotáhnete, tak to dieslovým motoru asi fakt jako nesvědčí. Takže dieslový motor ideální na další trasy, pokud jste prostě nějaký obchodník, šmejdíč a takovýhle, nebo taháte nějaký auta, pak pro vás má diesel smysl. Do města má nás to spousta lidí samozřejmě, já jsem taky tu chybu udělal, není to zase jako taková úplně taková katastrofa, ale do města prostě diesel nejspíš není. No další věc je samozřejmě palivo. To je taky taková jako trošku věc náboženství. Pojďme si popovídat o palivech. Takže žijeme v České republice, provozujeme naše dieselové miláčky prostě pod nějakou legislativou, která k nám přišla z Evropské unie samozřejmě. No a ta říká, že prostě diesel nebo jakýkoliv palivo, tak by mělo obsahovat nějaký množství biosložky. Kde seš ty mrcho, tady seš? Nějaký množství biosložky. Tak, v benzínech to je, do benzínu se toho dává jakoby víc a do dieslu se dává převážně metyletan řepkového oleje, neboli meřo. Řekněte, kdo umí stavit tohle z ty věci, vysklidky meřo, prostě to budeme říkat. Tak, což je teda příměs biosložky. V České republice můžete koupit samozřejmě různý obsahy ty biosložky. U stojanu to poznáte tak, že vlastně, to označení toho paliva má Bčko, když tam je B7, tak to znamená, že tam je prostě 7% biosložky, když tam máte B30, tak to znamená, že tam je 30% biosložky, když máte B100, tak to je prostě jenom biosložková nafta a je to prostě zlo, co si budeme povídat. Čistá nafta má nějaké vlastnosti, ona vlastně nedegraduje, když je dobře uskladněná, tak vám vydrží prostě roky, prostě v nějaký nádrži. Když tam máte biosložku, tak tam dochází ke spoustě věcí. Já do toho nebudu zabředávat, protože tomu nerozumím, něco jsem si o tom načetl, ale nebudu dělat prostě chytrýho. Nicméně tam dochází k nějaký oxidaci, pokud se nepletu. Váže to vodu a to znamená, že v nádrži, když nafta stojí nějakou dobu, tak se prostě oddělí jakoby ta nafta, pak tam je voda a vznikne tam vrstva, kde se začnou množit nějaký jako mikroorganismy, nevím přesně jaký. Nicméně potom tady ten mikroorganismy, když se to jakoby zamíchá, tak oni vlastně vytvoří takový šlem a to je takový to, co nám jakoby zalepuje prostě ty naftovody, hadičky a takovýhle věci.
U starých motorů vlastně ta biosložka může vést k tomu, že degradují nějaký gumové části, těsnění, hadice a podobně. Může to zanášet ten motor a takový. Což mě docela překvapilo, my ve chvíli, kdy vlastně jakoby odstavíte auto na delší dobu, třeba prostě pojedete někam do zahraničí pracovat a necháte auto stát prostě 3 měsíce, tak je to jako velký problém. U té složky, nebo u té nafty, která má B7, to znamená 7% biosložky, tak je to prostě jakoby už problém, protože se tam začnou vytvářet ty mikroorganismy a začnou vám prostě jakoby svinit v tom motoru, což je prostě špatně, že jo. U té 30%, tak to je jako 2 měsíce, kdy to jako můžete nechat stát. A u té 100%, tak jako po 1 měsíci je prostě, je to velký špatný, jo, jak se říká tradičně. Takže je potřeba si dávat pozor, jakou naftu do toho auta lijete. Slyšel jsem, a teďka nevím teda, jestli je to pořád jako aktuální, že u nás jsou snad ještě stanice, jedna značka, která prodává čistou naftu, protože má nějakou výjimku, ale tlačí se jako na to, aby prostě přestala prodávat tu čistou naftu. No a potom ještě takový ty zimní nafty, ty Arctic 2, tak jsou taky víceméně jakoby čistá nafta, respektive by měly být jakoby dobrý. To znamená, že ve chvíli, kdy chcete odstavit auto, který má dieselový motor, máte v něm prostě třeba B7, je potřeba to vjet, je potřeba tam nalejt prostě nějakou normální naftu, protáhnout to vlastně tím vedením a zůstat stát. Pak by to mělo být dobrý. A pak zase můžete prostě nastartovat a dát tam normálně bionaftu. Tak. Co se samozřejmě jakoby s tím palivem dělá, tak je, že by se měl aditivovat. Pokud si koupujete nějaký dražší prémiový paliva, třeba jako Vervu, tak Vervu, pokud se nepletu, tak aditivuje už přímo jako do výroby nebo do těch benzínových stanic firma VIF. Takže Verva Diesel, jako to je zase, se o tom můžeme bavit dole, ale Verva Diesel, já osobně ji tankuju, slyšel jsem, že to je velmi dobrý palivo, budete mít jiný názory, je to asi jedno prostě. Ale tady ty prémiový paliva prostě jako nejspíš mají smysl. Pokud neberete prémiový paliva, tak si myslím, že není na škodu, nebo ne, není na škodu, ale jako, že byste fakt měli do té nafty dávat aditiva. Znáte to, prostě VIF, spousta jiných věcí, můžete mít prostě dobrý, špatný, levnější, dražší, nechám to na vás. Nicméně, jakoby, když tam dáváte to aditivum, tak ono to vlastně jakoby nějakým způsobem pracuje s tou biosložkou, to znamená, že se tolik neukládá a hlavně ono se stará o čistý vstřiky. To aditivum. Takže tím velmi prospíváte tomu motoru a obzvlášť, když jezdíte po městě, tak to je velmi důležitý, protože vlastně ty vstřiky se jakoby čistí tím aditivem a potom si nezaděláváte tolik na problémy. Takže nafta, biosložka, aditiva. Dávejte si pozor, co do dieslu lejete. Další důležitá věc, na kterou nesmíme zapomenout, kterou bychom neměli zanedbávat u staršího dieslu, je olej. Říkal jsem tady někomu, že budu měnit olej, že jsem si koupil už nějaký olej prostě a on říkal, tak doufám, že to nedáváš něco drahýho. Sakra. Je to motor, je to stroj, je to starší stroj a ten stroj potřebuje jakoby nějakou údržbu samozřejmě. Olej samozřejmě musí mít tu správnou viskozitu, tady do těla z těch motorů se dává 5V40, že jo, viděl jsem, že tam někdo dává 10V40, je to asi tak víceméně na vás, co tam chcete. Pokud se nepletu, tak doporučená je 5V40. A ve chvíli, kdy tam budete prostě jako vylejt špatný volej, laciný volej, nebo ne laciný, ale špatný volej, tak. A ve chvíli, kdy tam budete lít prostě, kdy budete přetahovat intervaly, jo, 1 rok nebo 20 000 km, samozřejmě jsou ty intervaly, tak ten motor trpí, jo. A dokonce i do oleje existují nějaký aditiva, které snižují tření, což si myslím, jakoby, že taky má jakoby smysl. Takže i aditivum do oleje by nám jako nějakým způsobem mělo přijít. Když měníte olej, tak se doporučuje dělat ten průplach, že jo? Vyčistíte ten motor, jsou na takový speciální přípravky, který nalijete do oleje, necháte ho prostě jakoby vrnět 10 minut, pak to vylejete i s tím bordelem. Takže to je taky péče, kterou tomu motoru byste měli dávat. Takže nafta a olej. 2 důležité věci. No a teď teda si pojďme říct, jak bychom s tím motorem nejspíš měli jezdit. První věc, teplota. Když trčíte klíček do zapalování, tak ho otočíte o ten jeden stupeň, že jo, tam vám naskočí kontrolka žhavení, podle venkovní teploty to nějakou dobu trvá.
kontrolka zasne a vy nastartujete. Tak, ten motor je studený. Nemusíte ten motor nechávat prostě 10 minut běžet, aby se zahřál na nějakou provozní teplotu, protože pokud máte TDIčko, tak to motor se stejně jakoby na volno bych nezahřeje. On potřebuje to turbo, aby nějakým způsobem jakoby pracovalo a aby ten motor taky ohřívalo. Takže prostě, jestli potřebujete ten motor nějakým způsobem jako zahřát minutu, dvě a můžete jet. Není problém. Taková ta rafička, kterou tam máte na palubovce, která vám ukazuje teplotu, tak ta ukazuje teplotu vody, pokud se nepletu. Takže to, že máte takhle jako uprostřed rafičku teploměru, neznamená, že máte zahřátej olej, tak jak by měl být. Pokud jsem dobře pochopil, tak ten olej v tom motoru se na tu provozní teplotu 70 stupňů zahřeje zhruba po 15 minutách jízdy, takže pokud jdete nějakou krátkou vzdálenost, tak ten motor prostě není pořádně zahřátej. A když mu začnete dávat, tak on prostě nemaže správně, jo, a začne se opotřebovávat. Takže potřebujete alespoň těch 15 minut na to, než tu motor jako začnete dávat, než ho začnete hnát, tak jak to my oktávkáři umíme, a předjíždět pořádně. Jo? Takže 15 minut, olej se musí zahřát. Po těch 15 minutách se začneme bavit o nějakých otáčkách, jo? Takže a tohle to bude samozřejmě voda na váš mlejn, ale podle mýho názoru ta ideální jakoby to spektrum otáček pro jízdu motorem je 1500 až 2000 otáček za minutu, tady u tohle z toho dýzlu. Pokud chcete přeřazovat, tak je dobrý prostě to samozřejmě vytáhnout, takže nedáte to na 2000 a neřadíte další stupeň, že jo? Je potřeba to vytáhnout třeba jako na ty 2500, což se říká, že jakoby ideální pro tyhle ty motory, teplota, ideální otáčky pro přeřazení a dáte tam vyšší rychlostní stupeň. Nicméně, pokud s tím autem jezdíte prostě jako třeba město nebo nějaký kratší mezivesnice, tak je problém ten, že ten motor se jakoby zanáší. Jo? Řekněme, že máte prostě neaditivovanou naftu, kouří vám to, jezdíte s tím jako brzda plyn na spotřebu, řekněme. To je taky důležitý, jakože by se nemělo úplně jezdit na spotřebu. Jo? Tak ten motor, tam se zanáší prostě air ventil a ty vzduchovody a takovýhle, DPF se zanáší a podobně. No a je to problém. A ten motor, aby se vyčistil, tak on potřebuje prostě nějaký tam tlak a proud toho vzduchu, který prostě uděláte tím, že na to šlápnete samozřejmě, že jo. Ve chvíli, kdy třeba máte tady ten starší motor a máte problém na technický, že to má vysokou kouřivost, dáte to prostě klukům do servisu, tak co oni udělají? Oni prostě vyženou ty pavouky, kdy to nějakou dobu prostě jako nechají jet na vyšší otáčky a potom to prostě pročistí ty cesty. Takže jako, když se nad tím zamyslíte, tak není špatný ten motor občas jako vytočit do vyšších otáček. Jo? Já neříkám prostě dávat to do 5000 a jet prostě v červených, to si myslím, že nesmysl, to žádný motor nesvědčí. Ale co já třeba dělám je, že z dvojky na trojku a z trojky na čtyřku, tak přiřazuju až na 3000. Čím si teda osobně myslím, že tam vytvořím aspoň nějakou jako kratší dobu, vlastně vyšší tlak a vyšší proud a trošku to jako pročistím. Jo? On ten motor má potom i takový, jakoby, přijde mě tu lepší dynamiku, jo? Že to prostě jako vytáhne to do těch vyšších otáček a nějakým způsobem prostě víc rozjedete a jede to prostě rychleji, slíp a radostněji. Jo? Co třeba tady ty auta nemají rády, jsou fakt jako nízký otáčky, takže pokud máte motor jako pod 15 stovkama, on jako tam nějakou sílu ještě má, takže vás to město někam veze, ale už to není správný, už to jako fakt se tam usazují ty věci a není to prostě správně, jo, takže otáčka mezi 15 s těma 2000 na takovou tu normální jízdu, na 3000 na přeřazení, myslím si, že tak by to mohlo fungovat. Diesel obecně nemá rád jízdu v nízkých otáčkách a co mu taky nesvědčí je, když prostě předjíždíte, jo, máte tam, já nevím, třeba jako čtyřku, před sebou máte prostě nějakýho svátečního jezdce, co jede z Kauflandu a vy ho chcete předjet, jo, a prostě máte tam tu čtyřku, dáte blinkr, šlápnete na to, to tomu dieselu taky nesvědčí. Takže ve chvíli, když chcete jako předjíždět, tak je dobrý, se jako, ono to může znít jako samozřejmě, ale třeba jako někomu to možná nedochází. Podřaďte si, dejte tam ty 3000 otáček, uvidíte, že to auto prostě mnohem rychleji vyjede, bude to předjíždění bude bezpečnější, motoru to bude víc svědčit, budete dřív pryč. Netáhejte diesel rychle z nízkých otáček, tomu taky nesvědčí. Další, no a snad už asi jako poslední věc, na kterou je potřeba dávat si pozor, je turbo dmíchadlo.
U mě je tady takhle v tom místě, kde ho nevidíte, si myslím, v tu chvíli, ale to nevadí. Víme, rozumíme si. Turbo, když on spíná vlastně většinou v 1500 otáčkách, nejvíc tlačí ve 2000 otáčkách a když prostě jedete dlouhou trasu, tak to turbo se samozřejmě zahřívá, že jo, prostě prouděním. A když přijdete někam jakoby domů nebo zastavíte na benzínce, tak je potřeba to turbo dochladit. To znamená, že prostě vy zastavíte a nevypnete hnedka motor, ale necháte to třeba jako 30 vteřin ještě běžet, aby se dochladilo turbo, což je prej údajně taky velmi důležitý. Takže předtím, když jako dojíždíte domů z další trasy, tak je potřeba jako zvolnit před dojezdem domů a nechat to turbo dochladit, aby se tam prostě jako rychle neměnily ty teploty a aby to prostě jakým způsobem dobře fungovalo. Jako turbo je drahá věc, že jo, když vám odejde, tak je to prostě průšvih, to všichni asi víte, takže je potřeba se o nějakým způsobem starat. No tak jo, tohle je nějakým způsobem to, co jsem vám k tomu chtěl říct, jak to vidím já, jak to dělám já. Samozřejmě asi budete mít třeba jiný názory, což je v pořádku, nemusíme spolu všem souhlasit. Napište mi dolů prostě, jak to vidíte vy. Já si myslím, že je dobrý, když máme diskuzi. Jenom vás poprosím, držme se tam mezi nějakých slušností. Tady teďka s těma videama o té ovečce, tak se na můj kanál dostala spousta nových lidí, kteří nezajímají třeba traktory a to, jak děláme věci ze dřeva. A zajímá je tady tohle auto, nebo ten typ auta. Zkusme si tam dole vytvořit nějaký bezpečný místo, kde se prostě jako nebudeme napadat, kde prostě se nebudeme jakoby osočovat. Mějme diskuzi, každý může mít jiný názor, někdo to má prostě ověřený tak, někdo jinak. Je to v pořádku, kdybychom všichni viděli všechno stejně, tak to bude strašná nuda na tom světě. Takže napište mi, jak to vidíte vy. Já se s vámi pro tomto chvíli rozloučím, díky moc za pozornost, pokud se vám video líbilo, tak víte, kam si máte strčit palce. No a uvidíme se příště u dalšího videa s ovečkou, nebo s Frankensteinem, nebo s něčím jiným. Zatím se mějte, čau.